jak jsme byli normálně v té uličce, jako než vejdeš do vagónu, protože to bylo fakt natřískané. Rádi, že skončíme. Když jsme prostě vyjeli, na další zastávce jsme zastavili. Teďka tyhle se tam nemohl dostat, tak co to zvíří, jak jsem to udělal. Počal do těch dvořů, teď mi tam kola, že jo. Říkám, co děláte? No nemůžu zavostat, tak tady máme kola, ne? A pak se omlouval, no, protože viděl, že fakt ten vagón byl plnej. Hodně Tady by jsem si to představoval, no, jako na dožití. Jo, to je tam.